řekni, ona se snad nahodí, než to, Tak než jo. řekneš úvod. Takže já vás tady vítám. Vítám tady i Karolínu. A dneska dnešním tématem je epifýza oko, příjem informace jako takový. Já bych možná v rychlosti jenom proběhnul to, co jsme měli minulé. To znamená, že jsme měli příjem skrze myšlenku, nebo respektive je to dvourozměrná informace skrze podráždění membrány a septonový pole. Prochází to vlastně dvěma pradávnýma centrama, jako je kakodémon a agatodémon. Vždycky to jde přes ten kakodémon a pak záleží na typu osobnosti, která dává, dejme tomu, tu pozornost tomu špatnému nebo tomu dobrému, tak potom to může jít i přes ten agatodémon. Tohle to jsme si říkali minule, končili jsme tím, že vlastně kakodémon, agatodémon vytváří s epifýzou trojúhelník jako pomyslný a v případě, že vlastně dochází ke stimulaci kakodémonu, tak to vede k depresím, k agresi, skleslým náladám. A v případě, že to potom ten člověk dokáže tavit přes agatodémona, tak tady potom máte ty stavy blaženosti a případně potom se aktivuje a stimuluje epifýza, což dochází dále k otevření duchovního zraku. To znamená, to je vlastně takový jakoby v rychlosti sumace toho, co jsme měli. To znamená příjem zhora. Já jsem to tak nějak nazval. A potom si můžeme podívat na to, jak je to vlastně s příjmem přes střed. To znamená přes solar plexus. To znamená přes tu čakru břišního mozku, tak jak se nazývá. Já bych možná předal slovo Karolíně, která by vlastně nám k tomu mohla něco říct blíže. No, co se týče příjmu informace přes solar plexus, to úplně nevím teda, ale budu se soustředit na to téma, které jsem si připravila pro dnešek, a to je epifýza a vlastně, co o ní ví současná věda, protože pro mě osobně to byla taková zajímavá sonda podívat se na to, co vlastně to současné poznání nám říká o téhle žláze, kterou vlastně v mozku máme a donedávna se vlastně úplně tak jako dobře nevědělo. Dokonce se smýšlelo tak, a my jsme to tak vlastně ještě na medicíně slyšeli i z úst našich vyučujících, že se jedná o nějakou rudimentární, to znamená vlastně zbytkovou žlázu, která vlastně neplní úplně tu funkci, kterou třeba plní u nějakých vyšších obratlovců zvířat, ale že se vlastně jedná o jakýsi pozůstatek, který nemá nějaký žádný valný význam. Co jsme o ní věděli, že produkuje hormon melatonin a že nějakým způsobem tenhle hormon koresponduje s takzvanýma cirkadiálníma rytmama, to znamená s rytmem spánku a bdění. No a to bylo tak nějak v podstatě všechno. A takže pro mě to byl takový impuls podívat se na to, co vlastně všechno ta současná věda o šišence ví. A dozvěděla jsem se spoustu zajímavých informací a v podstatě to, co jsem se třeba dozvěděla z knížek, nebo to, co mě zaujalo v knížkách Anastasie Novik, že se jedná vlastně o dávno známý útvar, který byl vlastně popisovaný ve starých kulturách, v indické kultuře a tak podobně. A vlastně měl se v hluboký úctě jako orgán, který souvisí s duchovním rozvojem. Tak jsem se podívala na to, co vlastně ty současné studie o tomhle orgánu nám jsou schopný říct, co vlastně o tom víme. No a tak jsem zjistila, že vlastně ta funkce šišinky, tak jak ji popisuje současná medicína, současná věda, už je to trošku dál, už se to nepovažuje za tak jako zbytkovou žlázu, která nemá žádnou funkci. Ale skutečně to, co se uvádí, že ona je třeba v těch starých kulturách, že to je vlastně řídící orgán celého organismu, tak se vlastně ukazuje, že ona je propojená s hypotalamem, že je propojená s hypofýzou, že je propojená vlastně na limbický systém. To znamená, že ovlivňuje
emoce ovlivňuje vlastně celý endokrinní systém, to znamená to, co vylučují endokrinní žlázy, ať už se jedná o stresové hormony, jako je kortizol, nebo štítná žláza, příštitná tělíska, to znamená novotvorba kosti, úroveň metabolismu, v podstatě vegetativní funkce, všechno je nějakým způsobem zapojené do epifýzy. Když jsem se nad tím zamýšlela, hledala jsem si informace k tomu, vlastně z čeho vychází ten název, tak ono v latině je to glandula pinealis, to znamená vlastně, když to řeknu úplně doslova, tak borovicová žláza, ale vychází to vlastně z tvaru epifýzy, která je taková, je to vlastně, vypadá jako semínko pinie. A to je vlastně pinie borovice, to je proto glandula pinealis. A v řečtině je to epifýza. A physis znamená podstata, nebo do angličtiny se to překládá jako nature z řečtiny. A epi znamená nad. Takže vlastně nějaká, jakoby, když to řeknu úplně doslova, přeložím epifyzis, tak to znamená nadpodstata. A ono vlastně, když jsem se dívala na tu komplexnost těch funkcí, s čím ona je se vším propojená, tak ono to vlastně odpovídá, ten název vlastně sedí. Že ono vlastně jakoby je úplně nade vším a ovlivňuje přímo funkci hypofýzy, což je taková... To nedávno se myslelo, nebo myslí se, stále se to tak vyučuje, hlavní endokrinní žláza, která vlastně ovlivňuje zpětnovazebné cykly všech možných endokrinních orgánů v organismu. Kájo, já tě přeruším, já se chci jako vlastně ještě znova vrátit k tomu příjmu skrz vlastně solar plexus. Tak vlastně ta cesta je vlastně popsaná v knihách od Anastázie Nových a vlastně jak ten příjem vlastně my, jak ho můžeme docílit. My víme a obecně je to známý, že vlastně to tělo a zaznělo to tady už v jiných jako dílech, je to, že my vnímáme nejenom nějakýma základníma smyslama, ale máme okolo sebe energetický obal a energetickou konstrukci a vlastně prostřednictvím meditativních technik, které jsou popsané vlastně v knihách, tak jsme schopní vlastně přijímat skrze třeba s meditaci lotosový květ, tak vnímat ty pozitivní věmy skrze vlastně ten břišní, jak je tam popsaný, že to je břišní mozek. To znamená všechno tady ten pletenec, který je tady vlastně uvedený, tak to je vlastně propojený potom samozřejmě nahoru do toho nervus vagus. To znamená potom to všechno vlastně souvisí s tím, že centrem dění je skutečně vlastně ta šišinka, která vlastně to má všechno, to dění na starost. To znamená, já jsem jenom chtěl jako si ujasnit to, že ano, my přijímáme, dejme tomu, tady nějaké myšlenky, my si potom řekneme, jak přijímáme, dejme tomu, i obrazy, ale jsme schopni přijímat vlastně i pocity, to znamená, je to možné přijímat i se zavřenýma očima. To trošku tady bych se zastavil u toho, že takový ty asijský bojový umění, a to možná Honza mě může doplnit, tak vlastně jak je možný, že vlastně ten bojovník vnímal někoho, byť ho neviděl, tady dejme tomu stál za ním. Je to právě díky tomu, že se vnímá přes ty vlastně pomocný centra, ty pradávní, mezi který právě patří kakodemon, agatodemon a je to ta šišinka, pak jsou to vlastně další ty energetické konstrukce a v případě, že vlastně se vám ten protivník postaví do toho pole, tak vlastně vy ho přes tyto energetické konstrukce jste schopný vnímat, byť ho nevidíte. Jo. Takže to jsou věci, které vlastně možná z hlediska fyziky, kdyby ses k tomu nějak jako něco, Honzo, třeba si jako řekl, jak bys to ty představil, nebo Táňo? No, já o tom přemýšlím. Jako, taky bych to vnímal tak, že tohleto vnímání jakoby mimo smyslový, mimo těch našich pět smyslů, funguje na nějaký energetický úrovni, kde skutečně člověk vnímá nějaký, mě to vstupuje třeba do nějakého energetického obalu, třeba jak má člověk tu svoji energetickou konstrukci, že jo, tak pokud něco prostě fyzicky
začne vstupovat do té oblasti jeho energetické konstrukce, tak by to člověk mohl vnímat. Ale jak to funguje fyzikálně, to je otázka, že jo, tak samozřejmě ono fyzikálně, jako, že jo, je různý vyzařování, který prostě člověk vydává, například tepelný při nejmenším, že jo, ale i jako další, jako a v zásadě v elektromagnetickém spektru hlavně, to znamená jako infračervený záření, že jo, nebo tak, a to se dá určitě vnímat jako i fyzikálně, teoreticky. Já bych se do toho ještě skočila, no. Já jsem zrovna totiž jako četla třeba v Alatře, ale já jsem už o tom přemýšlela předtím, že máme to elektromagnetické záření, které v podstatě je na různých frekvencích, ale notičem, tak zjednodušeně budeme říkat, že jsou jako třeba ty fotony, jsou to jako vlny s různou frekvencí. Ale pokud si představíme třeba proud neutrín, tak to je taky nějaký typ záření. A ty taky mají různé energie, ty neutrína. Takže jako pokud jsme se bavili o tom, že třeba ta šišínka dokáže vnímat nějaké jiné vibrace v momentě, kdy se jako otevírá ten duchovné vnímání, tak by to mohly být třeba nějaké úplně jiné, nechci říkat jako úplně jako neznámé, ale třeba není úplně jako jasné, co to je, nebo jak se říká, že jako je nějaká ta aura kolem těla a tak, tak oni jako ezoterici používají obal elektronů a tak, ale nemůžou to být elektrony, protože kdyby to byly elektrony, tak se normálně změří, že jo? Tak a zjevně to nejsou, tak zjevně se to neměří na tom, že by se měřily elektrony, ale mohly by to být nějaké jiné jako záření. A teď jako samozřejmě otázkou, mohly by to být ty neutrina, ty nedokážeme, neutrina nedokážeme jako nějak jako jako dokážeme je detekovat, ale rozhodně nedokážeme jakože běhat tady a určovat, jo, tady je větší proud neutrin, tady je menší. To se ještě zatím jakoby neumí. Nebo by to mohly být nějaké jako úplně ještě jiné částice, kolik si nám to částic chybí objevit do tabulky, yeah. Asi 65 nebo kolik. Takže mohly by to být jakákoliv z těch částic, která se nějakým způsobem přesouvá. Jenom takový. Jasně, no, prostě jako fyzika k tomu nemá nějaký definitivní odpověď asi, ale vymyslet si jde spoustu možností. Já se ještě vrátím vlastně k tomuhle obrázku, protože Karolína vlastně nám chtěla ještě vlastně povědět o melatoninu, který hraje tady určitou roli. Jestli by si, Kájo, k tomu něco nám mohla říct, vlastně je to taková věc, která se používá dneska i v medicíně. No tak v podstatě melatonin je hormon, který produkuje šišinka a co se o něm ví, že on má receptory všude možně ve všech možných tkáních, včetně kůry mozkový, včetně právě hypotalamu, hypofýzy a takže je zřejmý, že tenhle ten hormon ovlivňuje všechno možné. A to nejdůležitější, co se uvádí, je, že ovlivňuje tzv. Cirkadiální rytmus, to znamená vlastně regulaci spánku a bdění. A že vlastně jeho hladina v průběhu dne neustále kolísá. A vlastně probíhá v jakýchsi cyklech. Přičemž nejvyšších hodnot, nejvyšších hladin dosahuje někdy mezi 2. a 3. hodinou ranní. Takže vlastně s tím, jak večer klesá světlo, jak se vlastně stmívá, tak dochází ke snížené stimulaci epifýzy, pardon, zvýšené stimulaci, takže ona začne produkovat melatonin ve větším množství, až potom vlastně postupně to jeho množství nastoupá na maxima mezi tou 2. a 3. hodinou. No a má se za to, že vlastně jeho nedostatek, dysregulace nebo prostě nějaká nerovnováha, disbalance, vede k tomu, že člověk trpí různýma problémama, jako je nespavost, je to spojený s autismem, je to spojený, a my víme, že autisti mají třeba problémy se spánkem, je to spojený s depresema, je to spojený i s demencema a vůbec s poruchama spánku je vlastně spojená i disbalance, nerovnováha, produkce tohohle z toho hormonu. No a
On ovlivňuje vlastně, bylo zjištěno, že vlastně existují cykly všech možných hormonálních hladin, včetně třeba stresových hormonů, jako je kortizol a tak podobně. A ten melatonin s tím přímo souvisí, přímo to ovlivňuje, přímo je vlastně jakoby skutečně ta epifýza tou nadřazenou žlázou, která řídí ty ostatní, tu hypofýzu, která je vlastně pod ní. Že vlastně epi znamená nad a hypo je pod, takže ono to i funkčně odpovídá. V podstatě ta současná věda přišla na to, že skutečně ta epifýza je nadřazená, i když to ještě nemá tak dobře popsaný a v podstatě jsou to zatím jenom takový kusí studie a není to tak jako úplně dobře vysledováno všechno. Já jenom se... Takže to množství toho světla to řídí. Kaji, já tě do toho skválně skočím, protože vlastně já vím, že se užívá vlastně i jako medikamenty a vlastně ten melatonin, to znamená ty, já vím, že jsme se o tom bavili, tak si i říkala, že vlastně když se něco užívá jakoby zevně, tak vlastně potom takzvaně už nedochází k té samotvorbě, to znamená tam je tam vzájemná propojenost, to je docela hodně zajímavý. A pak mě ještě jakoby napadlo, že vlastně se tohle z toho stavu, jak jsi tady naznačila, že se to používají vlastně i jogíni vlastně v ten určitý časy oni třeba meditují, protože vlastně je tam ta zvýšená Jo, to je strašně zajímavý, protože konkrétně tahle informace i ty studie se dají normálně najít v medicínské databázi PubMed, to je taková nejrozšířenější, kterou používáme, když hledáme nějaké studie, nějaké práce. A normálně se dá najít, že skutečně vlastně u meditujících mnichů dochází ke zvýšenému uvolňování melatoninu, že mají vyšší hladiny než nějaké kontrolní skupiny. A co ještě zajímavé, dokonce jedna studie říká, že není meditace jako meditace, že meditace třeba jenom s dýcháním, zaměřená na dýchání, nevede ke zvýšení hladiny melatoninu, ale vyloženě tak, jak to tam bylo řečeno, že vlastně meditace spojená s nějakým jakoby duchovním propojením, a tak to tam jako nebylo úplně definováno, ale prostě jako duchovní propojení, tak ta je spojená se zvýšenou hladinou melatoninu. To je zajímavé, že vlastně ty studie na to existují. Mě by teda jako zajímalo, co to je ten melatonin, tak člověk jde teda do spánku, ale co se pak jako třeba děje, když on se vyplaví v tom těle. Můžeš k tomu něco uklonit? Já vím, že jsem slyšel, že jsi zmiňoval třeba i s imunitou, že jo? Ne? Že souvisí s imunitou? Ano, ano. On má svoje receptory všude možně. A to, co třeba, jak říkáš, s imunitou, vlastně má svoje receptory i v brzlíku, v tymu, což je vlastně základní orgán, kde jsou vlastně syntetizovaný tvořený lymfocyty. A to jsou vlastně jedna ze řad bílých krvinek. A vlastně ono stimuluje, vede vlastně, má svůj takzvaně imunomodulační vliv, to znamená ovlivňuje, bezprostředně ovlivňuje imunitu. A to je zajímavé, že vlastně u té meditace se produkuje víc, to znamená to, co vlastně vidíme potom v praxi, že ty meditující mniši, oni jsou takový zdraví, že jo, a člověk, který je v tom vnitřním pokoji klidu, tak je zdravější, tak skutečně prostě tohle to už máme popsáno, že existují receptory přímo právě v tom tymu. Takže a vedou k tomu, že dochází ke zvýšené produkci, té pozitivní regulaci. Já tady pustím rezidenty pro zajímavost, abyste si prohlídli vlastně, jak to vypadá vlastně v mozku. Máme tady k dispozici obrázky. Jo, tohle je vlastně příčný řez mozkem, tak když bychom se dívali jakoby, z dola na hlavu, kdybychom se jakoby, takhle tímhle s tím řezem. A vidíme tam vlastně všechny struktury, které jsou ukryté vlastně v naší lebce. A když já ti řeknu, jestli to poznám, teda, že nejsem samozřejmě radiolog, odborník, tak tady vlastně jsme už to minuli, ale bylo tam vlastně vidět v té zadní části epifýzu. Tak jo, tady máme obrázek, tady máme hezky zakroužkovanou, aby byla vidět, tak je to opravdu takový malinký útvar, tohle je reální mozek zdravého člověka a
vlastně tady zakroužkovaná malinká šišinka, žláza, která řídí úplně všechno. Že je neuvěřitelný, že opravdu takhle jako malinká, tento malinký útvar, který byl hodně, a pořád je zanedbávaný z hlediska vlastně. Takže vlastně řídí vlastně celý to tělo vlastně, jako naše. To jsem se vlastně dozvěděl. Že no, bezprostředně souvisí, to se ví, že bezprostředně souvisí s regenerací organismu, že vlastně jeho hladiny jsou strašně důležitý pro to, aby ten organismus dobře regeneroval v noci během spánku. Takže by to mohlo třeba souviset s tím, že ty lidi, kteří tak jako hodně meditují, vypadají tak o těch 10, 20, 30 let mladší, než v skutečnosti jsou, protože je možné, neustále. Jo, nabízí se, že to souvisí, přesně tak. No. S melatoninem, a ty jsi ještě mluvil o tom, že vlastně se používá jako lék. Používá se jako lék, je to pravda. A používají se i další vlastně různý takový, jakoby, to řeknu, alternativní látky, které jsou mu podobné, vážou se na stejné receptory, ale co se týče vlastně jeho účinnosti jako léku, to jsou takové jako zajímavé studie, zajímavé výsledky v kombinaci třeba při nádorové terapii, že vlastně v kombinaci s chemoterapií, že ty pacienti měli lepší výsledky než s melatoninem, který se dodával jakoby zvlášť tomu, než bez melatoninu, ale těch studií je strašně málo v tomto směru, ale co mě na tom přijde skutečně riskantní, je, že my vlastně víme, že u různých endokrinních žláz, když dodáváme ten hormon, přesně jak se říká, když dodáváme ten hormon jakoby zvnějšku, tak způsobujeme zpětnovazebně útlum tvorby přímo v tom vlastním organismu. To znamená, třeba když my dodáváme stresový hormon, kortizol, tak ho musíme potom vlastně postupně pomalinku vysazovat, aby jsme zase navodili tu vlastní produkci toho těla. Když bychom to udělali rovnou, tak vlastně tomu člověku sebereme stresový hormon a on potom vlastně zemře na první stres, který se objeví. No a vlastně jakoby my v podstatě nevíme, jestli to takhle nefunguje s tím melatoninem, že když my ho budeme dodávat zvnějšku, jestli tím netlumíme tu vlastní produkci toho melatoninu. A jelikož je to velmi, jak se ukazuje, teda je to opravdu hormon, který je propojený se vším možným a je spojený s vegetativníma funkcemi, s tím endokrinním systémem, který reguluje homeostázu organismu, vlastně tu rovnováhu, dynamickou rovnováhu, tak nevíme, co děláme a mě třeba jako farmakologa to dost znervózňuje. To vychází, že vlastně teda, když jakoby tělo má nějaký jako receptor, že, který má vnímá úroveň nějakého hormonu a teďka, když ten regulační mechanismus usoudí, že ta hladina teda nějakých hormonů má být nějaká, třeba nízká, a doktorům se zdá teda, že je nízká, tak dopijou toho člověka těma hormonama zvenku, že jo? Tak ten regulační mechanismus si říká, furt toho hormonu mám jako víc, než bych jako měl představu, že má být, tak jako furt utlumuje tu vnitřní produkci, že jo? Že jakoby ano. Tam asi vlastně to dopování tím hormonem zvenku asi dost jako rozhazuje tu vnitřní synchronizaci toho samoregulačního mechanismu, který jakoby asi chce dosáhnout nějaký hladiny hormonu a ono se toho nedaří, protože tím hormonem dopujeme zvenku, že jo? Co jsem ještě zaslech, že vlastně jako i meditace a respektive taky to zaměření na to materiálno a duchovno, když to dáme na misky vah, tak to souvisí vlastně s takovýma těma civilizačníma nemocema, případně s Alzheimerem, jestli jako k tomu by si něco mohla teraz říct. No, co se týče Alzheimera, tak jsem natrefila na studii, respektive komentář o jedné studii, že vlastně pacientům, kterým se dodával melatonin jakoby zvnějšku, zase jakoby suplementace, nebo zkrátka jim byl nahražován tím, že se jim dodával, tak měli méně depresí. A jako naznačuje to, že naznačuje to propojenost vlastně toho melatoninového systému s naplněním vlastně na náladu, že ovlivňuje náladu. A
co se týče vlastně rozvoje demence jako takové, tak v tomto směru jsem úplně jako na nic konkrétního nenatrefila. Možná takové studie jsou, ale tahle souvislost mi přišla taková zajímavá, že vlastně u těch pacientů, který už trpějí demencí, tak ten melatonin měli výrazně méně těch prostě těch depresivních stavů, které jsou s tím spojené. Jasný. Hele, tak a teď se vrátíme k tomu oku, jelikož vlastně my ještě bychom chtěli příjem oka, tak to je vlastně něco asi pro Honzu, to znamená, teď se vrátíme zpátky k tomu obrazu, který vnímáme skrze oko. To znamená, tady je třeba nějaký schematický obrázek, jestli by Honza k tomu mohl něco říct, já samozřejmě mu i potom nějaký obrázek vyměním. Jasně. No, takže vlastně ono to oko, vlastně ta epifýza je jeden způsob, jak přijímáme ty signály, že jo, ono taky třeba u plazů vlastně ta epifýza dokonce funguje jako třetí oko na temeni hlavy, takže vlastně to oko jako takový s tou epifýzou souvisí víc, než se možná na první pohled zdá, protože jako epifýza u těch nižších organismů plazů může fungovat jako další vlastně zrakovej, opravdu zrakovej orgán. No ale teďka se vrátíme teda klasicky k oku člověka. Tady máte obrázek klasického oka, a vlastně tam nám letí světlo, že jo, nějaký obraz, který nám vchází do toho oka, tam vidíte, že prochází, tam je vlastně čočka, taková opravdu podobná čočka, jako máte v lupě nebo v dalekohledu, tak tam prostě vepředu oka je taková čočka, která je udělaná prostě z nějaký takový průsvitný hmoty. A potom to vchází dovnitř, vlastně do té kulové části oka, která je vyplněná nějakou kapalinou průzračnou. A vlastně to světlo, vlastně ta čočka je tam kvůli tomu, aby se ten obraz zaostřil a dopad vlastně to ohnisko, prostě to místo, kde je to ostré, je na sítnici. Sítnice je vzadu v tom oku, ta žlutá část vlastně, která tam je tady na tomhle obrázku, tak vlastně to je sítnice. A na sítnici jsou buňky, který jsou světločivný, to znamená jako tyčinky a čípky, o tom už jste asi pravděpodobně slyšeli, třeba ve škole. A vlastně ty buňky fungují tak, že když na ně dopadne světlo, tak v nich je nějaký barvivo, tím dopadem toho světla, vlastně dopadem fotonu, že jo, se změní ta molekula toho barviva, excituje se, to se říká tomu, co se s ní stane, a vlastně potom okamžiku, kdy se deexcituje, tak vlastně tam dochází k vyslání jakoby signálu a vlastně ten signál potom jde zrakovým můžem do mozku. To je vlastně takový základní mechanismus, že ty tyčinky, možná ještě řeknu, že vlastně jsem říkal, jsou tam tyčinky čípky, to je, protože tyčinky fungují vlastně na jako určení síly jasu, je tam o mnohem víc a jsou jakoby citlivější, ale vlastně určují jenom intenzitu světla, to znamená, jakoby je to vlastně světlost, že jo. A tyčinky jsou ty vlastně, kteří používáte, když vidíte ve tmě a vidíte jenom černobíle. A čípky jsou ty buňky, které vám umožňují barevné vidění a ty jsou tam tři druhy, a jsou prostě citlivé na různé barvy světla, na různé vlnové délky. Přičemž a tím vlastně podle toho, který se víc aktivují, tak podle toho se vlastně a v jakém poměru se který z těch druhů čípků aktivuje, tak podle toho vlastně potom se to v mozku nějak poskládá na vnímání konkrétní barvy. Tady bych se možná jenom doplnila, že ono sice vypadá, že všichni vnímáme jako ty barvy jako stejné, protože jsme naučeni ukazovat na nějakou barvu a říkat jo, modrá, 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 ale to, co každý člověk jednotlivě vidí, my vidíme, nechci říkat úplně jiné věci, ale vidíme různé. Vidíme ty barvy různě, akorát tím stejným odstínem jsme zvykli říkat stejně, ale nevidíme ten svět úplně stejně všichni. No, dokonce jsou různý genetický jakoby odlišnosti mezi lidma a tím, jak fungují jejich čípky nebo vůbec obecně ty buňky na sítnici. Takže třeba jsou lidi, kteří nemají tři druhy čípků, ale jsou lidi, kteří mají čtyři druhy čípků na sítnici. A potom skutečně se to v praxi projevuje tak, že jsou o hodně citlivější na jemný rozdíly v odstínech barev,
Takže to, co vám se zdá, jako úplně, jako že jsou úplně stejné barvy, tak on říká, jak si to můžeš myslet, protože ty barvy jsou úplně jiný. Já jsem myslela, že se vždy říkalo, že X a Y vnímá barvy úplně jinak. Tam je opravdu to, že to vnímání těch barev je třeba hodně individuální a jsou tam právě i genetické odlišnosti a tak podobně. A vlastně protipol tomu je barvoslepost, kde naopak dochází k vadě, že jo, některého druhu čípku a proto vlastně člověk není některý barvy schopný rozlišovat. Tady mám také obrázek, kde je vidět vlastně na levý straně modrá a potom, když se podívám na ten mozek, tak to je vlastně na pravý straně. Jestli to dokážeme nějak jako říct proč, nebo co se to tak jako tady tak jako prohazuje, jestli tady ty cesty jsou takhle jako křížem, nebo jak to teda funguje, jestli někdo k tomu by něco mohl dodat. No, když se vlastně podíváš na to, jakým způsobem dochází k přenosu toho signálu, tak vlastně, když se podíváme, třeba vezmeme levý oko, tak na tom levém oku je hezky ukázaný, že vlastně část toho pravého zorného pole se promítá do té vlastně, jakoby, když to řekneme, boční části toho levého oka. A vlastně to, co vidíme z pravého zorného pole na levém oku, je udělaný vlastně červenou barvičku, aby to bylo hezky odlišený. A ono teda ten obrázek je malinký, ale když bychom si ho přiblížili, aby jsme viděli, že vlastně ty nervový vlákna, který tam jdou z toho levého oka, jsou červený barvy, tak oni jdou vlastně jakoby tím nervem, vlastně očním nervem, optickým nervem, až do takzvaného křížení, kterým se říká chiasma opticum, a tam vlastně dochází k tomu, že část těch vláknin, které z toho oka jdou, tak se křížejí a část se nekříží. Část jde dál až tou vlastně nervovou drahou, krz vlastně přepojení v jednom mozkovém jádře talamickém až do kůry, která je vlastně tady vzadu. A vlastně díky tomu, že vlastně část těch vláken se přepojí, se vlastně překříží v tom místečku, vlastně, kde se spojují ty dva optické nervy, tak vidíme vlastně pravý zorný pole se nám promítá do vlastně levý části té vizuální kůry. To znamená vlastně tady, jo, přesně, jak ukazuješ, a levý se nám promítá do pravý. No, z toho vlastně vyplývá, že když se třeba člověk zraní a více zraní, jako by třeba na té pravé části, tak mu vypadne levý zorný pole. A naopak. Takže a to, tím je to vlastně takových těch nedokonalostí oka vlastně využívá vlastně se u trikového záběru. Abych tady možná pro takové pobavení, tady můžeme si dát jenom optický prostě klam. Tady pustím. A vlastně to vytváří úplně dojem, jako, že to je obr a vlastně přitom je to... A my nejsme schopní, to oko to není schopný vlastně rozlišit. Takže to bylo jen tak... Já se ještě vrátím k tomu. Máme tady sice nějaký dotazy, já bych je nechal nakonec. My jsme se teďka bavili o tom, že je tady příjem skrze oči. Ale teď se pojďme podívat na to, že je tady možný ještě příjem tak, že se tady dělal výzkum. Já to teda jenom teďka musím rychle namapovat, jak jsem se to tady rozhodil. Tak vlastně jsme schopní přijímat i tak jako s tou břišní čakrou, tak vlastně i se zavřenýma očima a 2D obrazy s tím, že můžeme mít zavřený oči. Je to možný nebo není to možný? Já tady dám takovou tu otázku. Možná Honza to bude chtít doplnit, ale já jenom předešlu, že se dělali výzkumy už v roce 1960-70, bylo to v Sovětském svazu, a teďka možná Honza, jestli by k tomu něco mohl říct, jak to vidí jako fyzika, jestli ten příjem je možný nebo ne?
Jasně. No, my jsme to se na to trošku koukali. Vlastně tak ty experimenty známější z toho je asi pan Gennadij Krochalev, který ty experimenty právě dělal v tom Sovětském svazu v 60. a 70. letech. A on právě jakoby pro u pacientů, kteří měli různý jako stihomamy, že jo, a prostě problémy, jako často byli alkoholici a tak podobně, a měli prostě psychické problémy a halucinace a tak podobně, tak on jakoby fotil ty halucinace. Tak, a vlastně udělal to tak, že tam vidíte na tom obrázku, on jim jako připojil, to teda není přímo od Krochaleva, to je, jakoby, co udělal, opakovali ten experiment potom v Kyjevě, ale oni vlastně jim prostě fotil oko jako v naprostý tmě a dokázal tam vyfotit obrazy těch jejich halucinací na takhle, jako, že, ačkoliv tam žádný světlo zvenku nemohlo přijít. A tam ty obrázky, co vidíte vlastně vpravo nahoře, to jsou obrázky, které vyfotili loni v Kyjevě vlastně, účastníci hnutí Alatra se pokusili zopakovat ty Krochalevovy experimenty a vlastně měli nějakého operátora, který se pokoušel vkládat nějaké obrazy člověku do hlavy a oni mu fotili sítnici a tam vpravo nahoře vidíte, co nafotili, že jo, to vypadá opravdu, tam jsou vyfocený nějaká jednička, nějaký trouhelník, což jsou teda ty obrazy, které se jim operátor opravdu pokoušel vkládat. A teďka se říká, no je tam vlastně taková zajímavá otázka teda, jak se to dá vyfotit, že jo, tak zjevně když ten operátor nějak vkládá tu, nebo co chceš říct vlastně, tak? Já jsem právě se chtěl zeptat, jak to teda je možný, protože vlastně potom můžeme skončit tak, že vlastně my přijímáme obraz a když ten obraz vlastně tam žádný není, tak si potom řekneme tak jako v čem to vlastně žijeme, jestli teda jako co vlastně vnímáme, co je naše realita, protože to tady je právě... Tady to je pravda, no. To je prostě zajímavá otázka, vlastně jak se dá teda něco vyfotit, když tam má být absolutní tma, že jo. No ale vypadá to, že opravdu, jako když se takhle, když někdo nějaký operátor takhle vkládá ten obraz, tak se zdá, že skutečně toto vkládání působí nějakým způsobem přímo na sítnici, protože to je vlastně to, co v té tmě fotíme, že jo. My fotíme sítnici. A zdá se, že ten obraz se nějakým způsobem skutečně formuje na sítnici a odtud potom už putuje do mozku stejným způsobem, jako putuje standardní věm. No a ještě pořád je otázka, jakoby, jak to, že ten foťák něco zachytí. No a to si myslím, jako moje teorie na to je, jak by to mohlo fungovat, nevím, jestli to tak skutečně je, ale že vlastně ono, když oni dělali experimenty biologové se sítnicí, a tam se ví, že i když je sítnice v absolutní tmě, tak má určitou úroveň šumu. To znamená, že generuje určitý signál, jako kdyby na ní dopadlo světlo. Prostě tak jako, jako podle těch měření, co oni dělají, prostě se zdá, že prostě náhodně signalizuje, že na ní dopadá světlo, i když vlastně tam je v absolutní tmě a žádný světlo na ní nedopadá. Já bych jenom doplnila, že tohle nebylo u lidí, tohle se prostě vypreparovali nějaké bunky, to bylo jako úplně... Ano, jako to je zvířecí. Experiment, který prováděli na nějakých krysích sítnicích, myslím, že to má něco na něčem takovým, který byl úplně vypreparovaný z té usmrcený krysy, že jo, a to. A takže to prostě je vlastnost těch buněk na sítnici. No a navíc je tam, takže jako, a pokud tyhle ty jakoby náhodný signály nejsou tak úplně náhodní, že jo, nebo se ta náhodnost jich dá nějakým vnějším působením ovlivnit, tak by se takhle dalo skutečně jakoby aktivovat prostě specifický obraz na sítnici, že jo, kdybyste třeba na nějaký kvantový úrovni dokázali ovlivnit prostě tyhle ty náhodný fluktuace těch buněk, které jsou na sítnici a ovlivnili, že se teda aktivují v nějakém vzoru, tak vytvoříte na sítnici vlastně reálný obraz. A pak je ještě otázka pořád, i kdybyste takhle aktivovali nějaký buňky ve tvaru nějakého obrazu, tak jak to, že to foťák vyfotí, no ale ono, když se aktivují ty buňky na sítnici a vlastně ty neurony začínají vést ten optický signál, jakože tady dopadlo světlo, tak v ten okamžik ten, že, tak ten nervový signál, to je vlastně
jednak elektrochemický signál, tam běží prostě elektrický signál mezi těma neuronama, ale jednak při tom procesu vlastně, když ten neuron vysílá a přenáší signál, tak on zároveň generuje i nějaké fotony. Prostě tam v té buňce probíhají nějaké metabolické procesy, hlavně v mitochondriích, které vytváří fotony, tomu se říká biofotony, a to normálně zase jako fyziologové a podobně vědí, fotografují to, měří to a dokonce je na to spousta zajímavých studií. A neurony jsou jedni z buněk, který právě tuto biozáření, bioluminescenci produkují, zdá se, že docela hojně. A tím pádem vlastně, když a právě ten moment, kdy neuron přenáší signál, je ten moment, kdy i generuje ty fotony, tu bioluminescenci. Zná, že co by ten fotografický aparát mohl zachycovat, tak by mohla být ta bioluminescence těch aktivovaných vlastně buněk na sítnici. Honziku, já jsem sem teďka dal vlastně schválně obrázek, protože my se teďka bavíme o těch nosičích. Jo? To znamená, no. Tady vlastně je neutron, 33 fantomových částeček O, a potom je tady vlastně hvězda, to znamená, to je vlastně částice, která má 7 fantomových částeček O. A proč jsem to tady dal? Protože to jsou vlastně znaky, které se používaly už v historii, používalo se to a ne vždycky, nebo takhle. Řekl bych, že tradičně ty symboliky vlastně měly svoje opodstatnění. To znamená, je potřeba to vnímat i tak, že zatím něco určitě stojí. Nejenom krásný vzor, ale i to, že vlastně jsme se stále bavili o tom, že by to právě mohlo být ten nosič. Jako. A aby se na to nezapomnělo, proto se to používalo. Jestli k tomu někdo něco třeba může dodat? Je to možný, ale... Já musím přiznat, že pro mě je tohle taková jako zatím veliká záhada. Jasný. Ne, já jsem chtěl jenom vlastně uvést i ty věci, že skutečně, když se podíváte vlastně na ty symboliky, které tady vlastně jsou vysvětlené v knize Alatra, a vlastně i ten neutron, který vlastně to je hvězda s tím srpkem, to je vlastně taky všude vidět vlastně na těch historických stavbách, tak to není jen tak. Nic není jen tak a ty symboliky měly historie svoje opodstatnění. Proto právě si říkám, my dneska třeba objevujeme to, co už historicky dávno bylo objevené. Akorát je to šikovně vlastně někde schovaný. No. Možná teďka teda by byl čas ještě na nějaký dotazy, které tady byly. A to je tady dotaz... Má melatonin vliv na typ spánku, tvrdý, hluboký? Můžeš, Kájo, možná zkráceně, my se budeme u těchto z těch cyklech, respektive vlastně těch 4 stavech mysli a úrovně vědomí, tomu budeme se věnovat v příštím díle, to bychom chtěli, jako to jsou ty 4 úrovně mozkové aktivity, to znamená, tam bychom asi rozebrali tyhle ty typy spánku, takže bych to úplně, jako můžeš na to lehce odpovědět, nicméně... To je zajímavá otázka a já se přiznám, že na ní úplně jako přesnou odpověď nevím v tuhle chvíli, jestli existuje nějaká studie, která by to přímo takhle popisovala z hlediska vlastně těch jednotlivých cyklů, to nevím, ale to je zajímavé se na to podívat určitě, ale můžu říct, co si myslím, já si myslím, že teda jo. A myslím si, že vlastně i to, že není žádná náhoda, že melatonin se produkuje vlastně v tom nejvyšším množství mezi 2. a 3. hodinou raní, protože je to vlastně to období toho nejtvrdšího, nejhlubšího spánku. Takže určitě tam nějaká souvislost si myslím, že bude. Mm-hmm. A pak je tady ještě jedna zajímavá otázka na tebe právě. Jak vidíš z pohledu medicíny tu oblast solar plexu? My víme, že to je to spletenec vlastně nervového zauzlení. To vím jediný já, ale jestli to nějak... Mm-hmm. No, z medicínského hlediska, co je zajímavé na solaru plexu, je, že to je vlastně pletení nervu vágu, bloudivého nervu, který je vlastně přímo spojený s parasympatickým vegetativním systémem. No a vlastně my víme, že v téhle oblasti dochází vlastně často k takovým různým
projevům, které souvisí s emocemi člověka. A víme, že třeba spoustu lidí, kteří trpí takzvanými žaludečními vředy a tak podobně, tak že vždycky se mívalo za to, že se jedná o takzvaný stresový vřed, to znamená, že vlastně nějaký stres může přivodit člověka k tomu, že se mu vlastně vytvoří stresový vřed v žaludku. A to přímo souvisí vlastně s tou aktivitou nervu vágu, toho bloudivého nervu, té oblasti solaru plexu, té sluneční pleteně, kterou on vytváří. A my třeba víme, že když to, co se třeba uvádí, to, co mi přijde velmi zajímavé, uvádí se v knihách Anastasie Nových jako solar plexus, jako mozek podvědomí, tak my víme, že se nám tam promítají emoce, že vlastně, když se cítíme úplně cítíme třeba trošku nějaký napětí, trošku se bojíme, že bude nějaký vysílání třeba online, tak možná cítíme trošku tlak v téhle oblasti, možná se objevují nějaké takové obavy a na tom žaludku to je to jakoby hodně cítit. A to je právě přesně to, co říká jakoby v tu chvíli ten mozek podvědomí, ten solar plexus. Takže pro mě je to velmi, velmi zajímavá oblast a velmi je zajímavé vlastně to celkové propojení s tím vnitřním stavem člověka. Takže jo, jestli jak tak koukám, tak jsme zodpověděli všechny otázky a já teda se asi s divákama rozloučím. Děkujeme, že jste nám věnovali přízeň. Téma na příští, to už znáte, to jsou vlastně ty 4 stavy mysli a my se na vás budeme těšit. Mějte se krásně a hezký večer. Ahoj. Hezký večer. Ahoj.